Celý týden ti sere práce, potom přijde pátek a přijde nářez. Všichni bylo zase utrácet a řvát se, jako by se měl vykrvácet. DJ už začíná hrát, jsme stylový, stejně jako Starsky a Hutch. Plameny, lasery, party a chlas, tak to mám rád, všechno ladí jak má. Mám pohyb jak Travolta, jsem high, jako mrakodrap, koši chcou tancovat. A pak si začnu hrát, dneska se nejde spát, neser nám, že vlastně 60 ani 50. Ještě nás vidí zelená, vypijeme celý bar, ale noc je bez jedna.